já se zeptám, ten hat-trick asi trochu zhořku, co? To je zhořku, no, ale tak nedá se nic dělat. Ty takový zápasy jsou. Samozřejmě jsme mrzí za ten bod, ale myslím si, že měli být třem, takže prostě mrzí to, ale škoda, jsme nevyhrali. Vidím, že se hlásí Pavel Ryšavý, tak Pavle, zapni si mikrofon. Čau Matěj, sice to trošku zhořkulo, ale stejně výjimečný večer, ne? Jako člověk si vlastně stejně váží dát první hat-trick v extralize. Ale jo, určitě. Tak jsem za to rád, samozřejmě. Potěší to. Ale jak říkám, prostě jsme jednou po první třetině, když jsme nepřestali hrát, tak si myslím, že jsme mohli vyhrát, mohli jsme brát tři body, takže to prostě mrzí. Jsme tady Davidem Šťastným trošku vtipkovali, že on byl rád, že ti vypadlo více na druhé smlouvu na pět let, že bys těch dal pět. Chyba ne? Tak, nevím, no. Moc to tak to učit. A neprosím třeba jste za to 104-2, že už to fakt zvládnete, že tam to vypadalo fakt jako řebídor, jako je boom a už to utáhnete. Jo, tak jak jsme dali hnedka ten rychlej gol z přesilovky na začátku třetí třetiny, tak to nás nakoplo. Ale pak nás prostě trošku srazil ten gol z jejich přesilovky, no, tam prostě to zblokoval náš back a nebo náš hráč a zblokoval a šlo to do brány prostě, ale jak říkám, to se stane, no, takže dostali jsme pak dva body góly a rázem soupeř vyrovnal a šlo to až do nájezdu, no, kde už to je lopo. Projevilo se třeba, jak je ta bolka fakt silná, že vás opravdu nepouštěla, byste moc vyjížděli ven, že jasně byly tam fauly, ale byla vás fakt potom dupla, že to bylo hrozně těžké se z toho dostat. Jo, tak Boleslav jsou určitě dobrý tým, ale já si myslím, že dneska jsme prostě, si myslím, že to v nás bylo a ten zápas jsme mohli vyhrát, protože měli jsme tam spoustu přečíslení z začátku a spoustu šancí, ale kdyby jsme prostě nedělali nějaký ty chyby, tak říkám, tak ten zápas dovedeme do vítězního konce. S Davidem Šťastným se spotkal Verbre, byl to trošku dneska váš takový to střelecký souboj, všimnul si ho na tom ledě, jaký on tam dělal ty svý krasobruslastý věci, ty jeho průjezdy, kličky, to je jasný hráč asi, co? Tak jeho si asi nejde nevšimnout, to asi to všichni viděli, protože já, jak jsem loni přišel do extraligy, tak jsem moc jako nevěděl vůbec, že to je letos prostě úžasný hráč. Jako, myslím si, že velice plodný pro Boleslav a můžu být rádi, že ho mám. Super, to je všechno, díky moc. Za co? Děkuji, jsou ještě... Marku, zapni si mikrofon. Ahoj Matěj, Marek Vodke, Mladá fronta. Já bych se ještě chtěl vrátit k podpisu té tvojí smlouvy. Máš to vlastně na 3 roky. Jak moc se ti ulevilo v hlavě, že máš vlastně teďka nějakou jistotu, že v Pardubicích můžeš vydržet a dostáváš prostor pro to zabojovat o ten svůj sen, pro bojovat se do NHL? Tak určitě jsem za to moc rád, že prostě tady je nějaká ta důvěra od toho klubu a že prostě ve mně věří a dávají mi tu šanci a je to prostě vidět i na ledě, i na mém majstání oproti minulýmu roku, takže jenom se jim to snažím splácet a děkuju, že mi umožnili tady být další 3 roky. Tebe už před časem draftoval Edmonton. Byla z jejich strany s tebou nějaká komunikace třeba? Vědějí to, že jsi podepsal tady smlouvu, mají tě nějakým způsobem pod dohledem? Tak já si myslím, že to určitě vědějí, ale vlastně ta smlouva to všechno řešil můj agent Aleš Volek a vlastně s Pardubicema, takže já si myslím, že ale to řešil, nebo že třeba to řešili trochu s tím Edmontem, ale vážně nevím, řešili to takhle spolu, takže jsem to jenom podepsal a bylo to. Dobře, díky moc. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.